Naprosto čus lidi a soudruzi, jsem Konan a vítám vás u 57. dílu Žrouta. Dneska uchutráme cibulové kroužky od Jany ze Zlína, protože ten výrobce je prý Jana Zlín. Příchuť bude jarní cibulka, takže teďka uvidíte hezky a pak to hezky ochutnáme. Takže tak. Takže lidi, vidíte zepředu. Co mě nejvíc zaujala, je tady ta krajinka. A tady máte napsané dodavatel, je nějaký Pavel Ševčík, Frišták. A asi to vyrábí nějaká paní Jana, nebo co, protože výrobce jsem tady nevypátral, ale pro je to z Jana Zlín, takže to vyrábí nějaká Jana ze Zlína, jsem pochopil. Jestli to není, tak mi to když tak napište, jestli to fakt nevyrábí nějaká Jana. Co jako se mi nelíbí, je na tom obalu, že není nějak barevný nebo tak. Ale co opravdu musím pochválit lidi, že je průhledný. Takže sice to nejsou žádné prvky, obrázky a tak, ale vidíte samotný výrobek, vidíte samotné ty cibulové kroužky, takže vidíte na 100%, že tam není nějaký palec, nějaké žiletky, nebo brouk, nebo nějaká verbež. Takže máte jistotu, že tam fakt nic nebude, protože můžete takhle různě to... A ještě tady vidíte, jako do klikatého to je, což je 19. října 2019. To musím pochválit. A taky tu krajinku, jenom by to mohla být třeba nějaký zámek, nebo nevím. Ale i tak jako to pole, jako že tam je ta cibulka, takže to je dobré. No. Takže obal jako chválím v tom smyslu, že je průhledný, takže máte 100% jistotu, že tam nic není. Jenom by to chtělo třeba nějaký obrázek, nebo já nevím, třeba ještě nějakou kravinu. No. Takže teďka to jdeme ochutnat, takže zatím. Takže tak lidi, začneme to ochutnávat. Takže to hezky rozbalíme, to bude určitě úplně primitivní. Takže tak. Jde cítit taková smažená cibule, no. A to je logické, když je to vlastně osmažená cibule v kroužkách. Ale fakt to cítím jako úplně takhle. Jo, nic jiného, jenom že to je prostě smažená cibule, no. A trochu, že to jde cítit, že to je prostě jakoby snák, no. Po samotném ověřování nejde cítit víc než toto. Cítit. Takže to jdeme ochutnat, doufám, že to půjde aspoň. Takže tak. No tak takovou jemně štiplavou chuť, lidi. Musím to ještě prověřit. Chutná to takhle. Jo. Chutná to přesně takhle. Takhle to chutná. Je to takové jemně štíplavá chuť. Taková jemně štíplavá chuť jarní cibulky. Jako kdybych si dal do pusy takovou, jak bych to říkal, syrovou jarní cibuli do pusy, a akorát by mi to ještě někdo před tou, než bych to dal do pusy, tu je lehce předsmažil, jakože by byla taková polosyrová, ale i trochu smažená. Takhle to zajímavé chutná. Bych řekl tak popis mých chuťových buněk, bych řekl. Tak jako, jak mi to připadá. No přesně. Jemná chuť. A štiplavá, to už jsem říkal 10krát. A taková, jako kdybych jedl pórek nebo jarní cibulku. Ale chutná mi to. Můžu doporučit, opravdu mi to docela chutná. Po těch blafech v některých dílech je tohle opravdu dobrý. Stejně jako ty bombony. A teďka už mi to připadá, že to i docela pálí. Teď se ozvalo také lehké neštíplavá chuť, ale taková pálivá, jako kdybych si dal tu cibulku úplně na jazyk a ona by mě i trochu opálila.
No, přesně tak to chutná. Tohle doporučuji lidi, fakt mi to docela dost chutná. Takže finální verdikt je, doporučuji tento produkt. Jana ze Zlína to dobře upekla a teda usmažila. Dobře to usmažila. Dávám ti palec nahoru, Jano. Jane, sakra. Jano, takže vám děkuju, teda děkuju Janě ze Zlína. A to je tak všechno, co bych řekl. A dneska nemám žádný hejtíček na skladě. Nemám. Nespomenu si. Jenomže to Vlkoušové video s tím prankem na matku, to jako, jak ho obvazovala jako kolem toho stromu, to bylo pěkně trapný, jako opravdu velmi trapný video. A ještě ten Pennywise, to o tom bych mohl mluvit hodiny, ale reakční kanály to už probrali za mě. A to video s Pennywise, a všichni viděli, že to je jeho přítelkyně, to bylo tak trapný. A to šlo vidět a tak. A jak tam Vlkouš to natáčel v lese a tak, a to je prostě úplně zvláštní videa, ten pan Vlček točí. Opravdu zvláštní, nebo jak tam chytli jsme Barta, 10 minut o tom mluví a 2 minuty, jak tam chytá nějakého, prý to byla jeho matka převlečena za Barta. A chytá Barta. Hrozné, hrozné, hrozné. Takže tak, takže jak jsem říkal, nemám moc hejtíček, takže už to ukončuju. Takže teďka nebude střih, protože to jedu na jeden záběr. Takže vám děkuju, že vás tohle video trochu pobavilo a informovalo. A uvidíme se zase u dalšího pěkného dílu, nějakého hezkého jídla, nebo zase u nějakého hnusného, které budu flusat. A bude to tak, nejsme na Twitchi, tady nejsou bany. Já už si pletu ten Twitch a mám pocit, že furt jsem na Twitchi a mám strach něco říkat, protože dostanu ban. Jak pan Herdin, který dostal ban na den, nebo na kolik to bylo, a to nebudeme řešit, takže naprosto nazdar lidi a soudruzi.